Ahoj, vítám vás u nového videa na kanále Svět šipek a dneska tu máme po dlouhé době video s nějakým novým terčem a dneska to bude terč Target Pro Tour Dartboard. Podíváme se na terč zblízka, namontujeme si terč a pak si na něj dáme cvičnou 501 nebo nějaký hody, to ještě uvidíme. Tenhle terč jsem sehnal z druhé ruky od jednoho fanouška, který mi ho poskytl, je neotevřený za skvělou cenu. Takže děkuju, bohužel, myslím si, že už úplně není k dodání, ale řekl jsem si, že aspoň se na něj podíváme, než na něj začnu natáčet videa. Tak, jdem na to. Terč máme usazený, byl to Crapet Boy, od té doby, co nemáme vlastně, respektive, co na těch terčích není Rotalock, který má Winmow, tak je to docela boj, když nemáte rovnou zeď, takže jsem tam trošku musel dávat karton a tak dále. Každopádně je to nasazený. První věc, která se mi úplně nelíbí, abych řekl pravdu, je ten číselník, který sice OK, je to standardní číselník, ale Target má tady tyto packy prostě strašně špatně udělané, strašně obří a nedá se s tím hýbat. Takže tady to jako v pohodě, ale na 20 prostě to není vycentrovaný. Moc se mi to jako nelíbí, ale jako tréninkový terč proč ne? A když se podíváme zblízka, tak se vám budu snažit ukázat, vidíte strukturu terče, vidíte, že na triple jednice je jakási chybka nebo možná nějaký vlákno přičuhuje, vidíte strukturu, celkově za to zatím jako to vypadá jako tak v pořádku, jako i standardní terč. Já teďka čekám na ten nový Target Tor, který by měl přijít, snad až bude, tak by měl přijít a uvidíme. Takhle jenom, když se podíváme takhle po terči, vidíte bull. Vidíte mírné nedostatky na bílých polích vlastně na 16, 19, 17 a 15. To jsou tady tyto. A teď už si pojďme na něj zahrát. Tak jo, jsme u terče. Já už jsem si teď na něj dvakrát zaházel, abych si to zkusil, jak to funguje, jestli to neodpadává a tak dále. Budeme hrát dneska s Gervinama Midnight Edition 23 gramů a Condor Zero Stress shorty modré. Jenom tak si zaházíme, dáme si dneska power scoring hru ze dvakrát. Uvidíme, jak nám to půjde, uvidíme, co ten terč. Pode mnou už můžete vidět skóly, přede mnou terč a let's go. Jinak ten terč má úplně krásný zvuk, nevím, jestli je to tím, že je novej, nebo jestli je to tím, že je podložený kartonem, aby se nehýbal. 60. Já teď musím hodně trénovat, protože vlastně zítra máme třetí ligový zápas v softech a zatím jsme bez bodu, takže je potřeba zabrat. 41 je potřeba zabrat a v pátek mám svůj první ligový zápas v životě ve stylech, respektive týmový ligový zápas. A hraju za tým Darts Academy Brno Židenice v první lize a bohužel sice tam nebudu moc být na celý zápas, protože budu v práci, takže přijdu až na druhou půlku. Ale strašně se na to těším. Uvidíme, jak to tam bude probíhat. Těším se na to jako fakt hodně. Žádný zázrak zatím, je potřeba trošku zabrat. Nějakou stovečku, 140, bingo, by to chtělo. To není stovečka, ani 140, takže dobrá. Ale musím trošku zpomalit tu hru, protože jakmile spěchám, tak mi to tolik nejde. To jsem se naučil. Je tam 140, krásná.
Já teď zase zkouším tak nějaký kombinace, zase takzvaně prostě na Petra Wrighta. Stovečka. 582 nakonec, to není vůbec špatný. Dáme ještě jednu hru a pak nějaký závěr, nějaký lehký zhodnocení. Stovečka. Jinak pokud jste někdo z Jihomoravského kraje nebo z okolí Brna, každý pátek se vlastně v akademii hraje turnaj. Takže open turnaj, takže se určitě stavte. Je tam super atmosféra, docela relativně dobrá konkurence, takže si fakt zahrajete si, potkáte dobrý hráče, dobrý lidi. Tak. Já tohle video nahrávám ve středu, takže snad to dneska rovnou i vyjde. Nahoru už jsem nemohl, protože tahle ta tam visí jen tak. Když to možná nebylo vidět. A jelikož vás tu je spousta nováčků poslední dobou, tak a ptáte se mě na to pravidelně v komentářích, tak to, co mi počítá automaticky skóre, není žádná apka. Není to nic, co byste si mohli parkovat zaplatit. Je to automatický skórovací systém od Skolie, od firmy Skolia, což je maďarská firma. Nice. Nice. Teď když se na to trošku soustředím a nemluvím, tak ne, že by to lítalo úplně samo, ale... Ale je to dobrý skóre, 760, s tím jsem mega spokojený. Tak jo, tohle by bylo všechno, který target pro tour. Děkuju teda ještě jednou divákovi za to, že mi ho prodal neotevřený. Určitě ho testnu, ten zvuk je krásný, zatím vypadá dobře, uvidíme, jak dlouho vydrží. A já se na vás budu těšit brzo u dalšího videa. Ahoj!